Tak po nejmín po roce, že jo, se vracím tady k mohutnému jasanu, nebo jak se to jmenuje, rodpuche, červený jasan, který jsem sledoval v roce 2021 v době covidu. Celý rok jsem ho dokumentoval. Loňský prosinec jsem v 22 jsem odjel na Krétu a vrátil jsem se až teď, tyhle. A teď ho tedy zase vidím, jo. Starý přítel, červený buk, nebo jasa, nevím, jak se to jmenuje česky. Nádhera. Řeku si holky, mějte svoje oblíbené stromy, jejichž vývoj a rozkvět a učení a stahování, protože už je podzim padání listů a zimní spánek sledujete každý den, aspoň v jednom období svého života, když bude mít takový velký klid, jo, tak si najdete takový strom a věnujte mu svou veškerou jakoby lásku, co se týče pozornost, čas a tak dále, vyplatí se vám to. No, ono tady se nemluví o vyplácení. Jednou budete cítit se jako ten strom, ne? A třeba dostanete i jeho trvalost, pevnost, sílu, stálost, jo. OK, ahoj.